Zdravíčko dámy a pánové, já vás vítám u nového videa a není to jen tak vedejaký, je to spouštění série 10 videí, kde se budeme učit stříhat DaVinci Resolve. Taky vás tak šíleně nebaví ty návody a tutoriály, kde jeden díl má 45 minut a bavíme se tam o jednej věci, kterou potřebujete slyšet. A samozřejmě ji najdete až na 42. minutě. Mě to odjakživa tohle štve a já jsem na tomhle kanálu začínal tyhle ty videa dělat vždycky, když jsem začal něco vysvětlovat. A třeba takový návod na GIMP nebo Pinnacle Studio má hrozný úspěch. Jenomže já už pár let stříhám ve volně přístupným, zdarma stažitelným softwaru DaVinci Resolve. A já jsem se rozhodl, že pro vás vydám 10-dílnou sérii, každý den vyjde jedno video, kde vás z DaVinci Resolve naučím všechno, co jakýkoliv začátečník potřebuje. A z téhle fáze už se každý dokáže dostat do úplně jiného levelu v editaci videa. Nemám rád, když musím poslouchat anglické výrazy, zkratky nebo výrazy, kterým prostě běžný člověk nerozumí. A proto tyhle ty návody, které budou 8 až 10 minutový na jednom díle, budou řečeny česky, jednoduše a stručně. A proto z těchto 10 dílů, které vyjdou, by měl každý obyčejný uživatel počítače, který se chce naučit sestříhat si v rychlosti jakýkoliv svoje video z telefonu nebo z čehokoliv jiného, úplně v klidu a jednoduše naučit. Pojďme se tedy podívat, co nás v příštích 10 dílech čeká. Takže jak můžete vidět, tak v prvním díle si ukážeme, kde DaVinci stáhneme, první spuštění programu a nastavení jakýhokoliv projektu, který jdete právě editovat. A ukážeme si, jak do softwaru dostaneme materiál, který chcete stříhat. V druhém díle se seznámíme s celkovým prostředím toho softwaru. Vysvětlíme si v rychlosti veškeré záložky, které tam najdeme a řekneme si, co každá dělá a co se v každé může editovat, upravovat a tak dále. Prostě veškeré funkce toho softwaru. Ve třetím díle už se podíváme na základní střih a klávesové zkratky, bez kterých se nechytnete, pokud chcete být rychlý. Ve čtvrtém díle se podíváme na to, jak vložit obrázky, hudbu, různé efekty, přechody, případně text a jeho animace. V pátém díle se podíváme na to, jak správně z editačního softwaru vyrenderovat hotový video, abyste nestratili kvalitu, abyste si nezaplnili hned hard disk a jak správně postupovat při takovém exportu. A vidíte, už třeba slovo import a export je sice běžně používaná záležitost, ale je lepší podle mě pro úplnýho, typického, huňatýho Čecha, který k tomu sedne poprvý říct, že se jedná o to, jak dostat videa ze složky do programu a jak dostat hotový sestříhaný video z programu zase do nějaký složky. Takhle by se to líbilo třeba mně a proto to já takhle pro vás jdu natáčet. V šestém díle se podíváme na to, jak si nějaký video můžete třeba dobarvit, případně když máte ve videu někoho, kdo tam nechce být, jak mu třeba rozmazat v obličeji. Ukážeme si takový mírně pokročilejší efekty, který ale i k základnímu střihu dneska prostě patří. V sedmém videu si ukážeme, jak nahrát k videu vlastní zvuk, takzvaný voice over, což je zase to špatné slovo, prostě dubbing. A zároveň si můžeme ukázat, jak s takovým zvukem, i přesto, že se nám třeba úplně nepovede nahrát, což se i mně dneska může stát, protože používám opět bezdrátový přenos, který nám v posledním videu šuměl a já zatím nevím furt proč, tak jak ho tam takový zvuk můžeme upravit, aby ta výsledná kvalita byla úplně o něčem jiný. V osmém videu si ukážeme, jak udělat tohle. Což znamená vyklíčovat pozadí. Což znamená dát pryč všechno, co je za mnou a hodit si tam třeba video nebo obrázek. A v 9. a 10. videu si ukážeme to, na co vy se v předchozích 8 videích budete ptát v komentářích. Tyhle poslední dva díly jsem si nechal prostorově proto, abych zodpověděl na něco, na co jsem třeba v předchozích videích zapomněl
nebo na něco, co vás prostě zajímá a nemůžete na to přijít. Prvotně jsem tuhle sérii chtěl udělat pouze pro členy a případně to prodávat jako učící balíček na svém e-shopu. Nicméně jsem si řekl, že by to bylo dost hamounský. A tyhle ty základy, které se na internetu dají právě zdarma úplně v klidu dohledat, jenom vám to zabere desítky hodin času, tak jsem si řekl, že to dám veřejně pro všechny, ale uděláme to prostě jednoduše, aby vám těch 10 dílů zabralo maximálně 100 minut. A nechci, aby u toho ty lidi strávili celý odpoledne a nic se ve výsledku nedozvěděli. Prostě tak, jak jste mě znali v návodech předtím a chválili jste se to, že v jednoduchosti je síla, což podle mě prostě tak vodek živa je, tak natočíme tyhle ty videa. No a v tuhle chvíli, když vám vychází tohle video, tak pár hodin potom už nám vychází i první díl téhle lekce, jak stříhat v DaVinci Resolve pro začátečníky. Já jsem Robin Valeš, moc vám děkuju. Pokud tuhle sérii zhlédnete, budu moc rád za odběr, nějakou podporu, případně členství. V popisku videa všechno naleznete. Zatím se mějte krásně a doufám, že tato série, tenhle balíček bude mít úspěch. Mějte se krásně a příště se na viděnou. Čau.